Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Teď budeme muset potlačit tuhle nechutnou rebélii Varaga Pavouk Bumka. Ježišmarja. Ty rodiče se mu fakt chtěli asi pomstit, nebo já nevím. A předně ovšem, vzhledem tomu, že teda bylo mrtě žádostí o pojmenování, tak se na to podíváme. Z začátku jako první zažádal o tady pana palcáta zlomeného zuba Godrik. Takže se bude jmenovat Godrik. Godrik. Je tabulátor. Jak jsi to chtěl? Ty jsi prvé nespecifikoval a pak si napsal Frostwolf. Tak budíš. Budíš. Ještě tam byla žádost od Gabriela, ale Gabrieli, promiň, Godrik byl první a taky Gabriel jako ork, to není zrovna moc orkský jméno, tak zkus přijít ještě na jiný, ale hlavně spíš ti doporučuji si vybrat nějakou jednotku, protože hrdinové už jsou tak nějak zabraný, čím se dostáváme, koho tady máme. Hnusáka pukavce, tady máme zelenáče dračáka. I když tyjo, hnusák pukavec, to je tak hezký jméno, to se mi tak povedlo vymyslet krásně. Ale tak budíš no, zelenáč, dračák, jech, dračák. Takže tebe si škrtám. Mimochodem, jenom tak nějak vás prosím, žádejte o milion men, jako jeden z diváků, ten už zažádal asi o 4. Pojmenuj ti 2 jednotky. Ty 2 za A byly úplně pitomý a za B nech taky příležitost ostatním. Jo? Ať si taky můžou pojmenovat. No. To bylo z hrdinů... Ne, ještě tady máme Moskobucha. Kde máme Moskobucha? Moskobucha? My máme nějakého Moskobucha. Grimgora na mase. Tohodle. Moskobucha už nemám žádný díl. Ne. Dobře, jdeme na jednotky. Orčí v plamené bestie, orčí válečníci, vy nejste pojmenovaný, orky chtěl, tady krvavé dásně. Krásné jméno. Konečně někdo chtěl nějaký střelce, takže... Je. Vostro. Ne, střelci. Tak debilní klávesnice tohle. Debilní klávesnice, anebo neumím psát. Dritikulové a tyhle goblini nejsou pojmenovaní, takže to budou podzemní záškodníci. Výborně. Počkej, nepojmenoval jsem já vás už podzemní záškodníci. Tak, jízda, legie chaosu. Jízda, sběrači hlav, vlčí útočníci, goblini. Vlčí jezdci, tohle jsou nepojmenovaní. Takže legie chaosu. Jsme teda orkové, ale dobře, budíš. Ten Moskobuch teda. No, pak je tady demoliční četa pro gobliny ještě. Bohužel teda gobliny teďka nemám už volný žádný. Drtikulové, podzemní záškodníci. A takhle. Takže to bohužel zatím ne. Pak tady bylo Lenoši 3000 pro orky. Jako Lenoši 3000, to 3000 asi vynecháme. A necháme tam jenom Lenoši. To jako ten katapult 3000, ten byl dobrý. Goblinátor 3000. Ale u ty jednotky jako necháme tam Lenoši. Doufám, že fakt nebudou Lenoši. A pro střelce ještě lovci hlav.
což je taky dobrý. Dobrý, tak. Ježišmarja. Dobrý. Pojďme na to. Dnešní díl bude bitva. Já zatím tak sleduju, že to vychází zhruba tak nějak, že jeden díl je bitva, druhý je spíš tak jakoby tady na téhle mapě, co se všechno děje, pak další díl zase bitva, takže bitvy máme obdíl. Mně se tady hrozně nelíbí, hele, plus 20% poslušnost, what the fuck, změna za kolo, nespokojenost, která povede ke spouře, 30. Počkej, plus 20. Jako, zlepšuje se mi poslušnost, akorát nechápu, proč to píše, že nespokojenost, která povede ke spouře, 31. Jo, jakože, jasně, že se jako, jo, takhle, už to chápu, dobrý, jaký formulace. No, tady se mi nelíbí tyhle pánové. Tady tyhle pánové se mi nelíbí. Ty se tady začínají trošku jakoby zase nějak natahovat ramena a ukazovat nám jako prostředníček ten svůj malej trpasličí, že by si možná dělali zálusk na železnou skálu. Budeme si muset rychle poradit s těma rebelama a vytáhnout zase na trpajzlíky. Protože přesně jak byly ty připomínky, jinak vám díky moc za tipy za všechny, jakože armáda se obnovuje rychleji ve městě. Já měl pocit, jakože v té provincii se samozřejmě obnovuje rychlejc, ale ve městě ještě rychlejc, jo? Tak to je fajn vidět. A od Saurona tam byl tip, že musím hodně bojovat. Ano, vím o tom, máme tady vág, to znamená, čím větší bojovnost máme, respektive když dosáhneme té maximální bojovnosti, tak získáme vág, což je obrovská orčí armáda, v podstatě něco takového, jak máme tady. Ovšem, nemusíme ji kupovat, nemusíme ji platit žolt, nic. Teďka úplně přesně nevím, protože už se mi jednou povedlo, hele, dáme to tam, už se mi jednou povedlo ten vág vytvořit, když jsem si hrál sám, řídí velkou armádu. Tady máme praporce, to myslím, že bude šťastný. Počkej, nemůžu to nikomu dát, ten praporec? Přitáhni praporec na jednotku, kterého chceš přidělit. Ano, ale všichni jsou šedý. Žádný to nemůžu přidělit. Žádná asi není jakoby kompatibilní s tím? Evidentně ne. Tady se mu zbarví ty. ne, žádný jeden se to nemůžu přidělit, dobře. Ten vák, ovšem mám takový pocit, trvá jenom nějakou dobu, ne? Není furt, protože mně přišlo, že ten vák mi skončil za nějaký 2-3 kola po vytvoření. Nebo možná, já musím udržovat tu bojovnost té armády furt jako na vysoký úrovni, takže dokud budu mít bojovnost furt na maximum, tak vák bude existovat. To ještě úplně nevím, jak to tam funguje v tomhle s tím vágem. Teďka ovšem se střetneme s gobliny, který vede Varak Pavouk Bumka. Má sakra, jako má elitní jednotky některý. Má katapult, to je nepříjemný, má pavouky, s tím asi bude muset poradit naše jízda. Kde nám přijdou posily? Ze zádu. To je 6 jenom, zkusit štěstí, zkusíme štěstí. 20, přes 20. Šup. Oh, 21, nice. Dobrý. Tak, to železný namaz bude moci své magické umění tady využít. Co tady mají? To jsou jezdci. Ne, střelci. Goblinní střelci. Lesní pavouci. Počkej, jsem neviděl ještě. To jsou nějaký indiáni. Oh, ten pavouk tam. To je hustý. Ty pavouci jsou nechutní. A tady má teda střelce. Jak to má? Co tady má? Orčí střelce, katapulty, co tady máš schovanýho, to jsou normální jízda pavoučí, to nejsou střelci, to je normální jízda pavoučí, dobře, takže pravý křídlo má jízdu, levý křídlo má jezdec, jakoby střelce, ha. A střed je slabý, no my tam pošleme prostě naše orky a ty to vybojujou, že jo, a kolik máme jezdců, máme 3 jezdce. Já bych to vzal tak, že my vyřídíme jeho jezdce tady. Naší jízdou.
A jeho jezdce vyřídíme našimi lukostřelci. Tak. Tady máme naše hrdiny, Grimgora a Namase. Budou samozřejmě vzadu. What's up? Tentokrát myslím, že mé mladé publikum asi neví, z čeho to je. What's up? Ach jo. Možná jo, možná jim přijdím. Možná to znají. Ty katapulty mě tam štvou. Možná bychom mohli, no, zautočíme každopádně na střed. Jízda povede útok po křídle. Střelce přiřadíme semhle. Tak, zajistíme si pravý křídlo proti té jejich jízdě. A akorát to teda ještě asi celý posuneme. A tyhle střelce dáme semhle. Tak. Vy dva budete někde mezi, protože budete... Namas bude sesílat kouzla. Grimgor to tam bude mlátit hlava nehlava. Mají tady nějakého vůdce svýho? Mají tady vůdce. Jo, vlastně toho... Ježišmarja, no toho blbouna. Tak. A goblini by mohli být taková síla, se kterou nepočítají. Goblini vždycky můžou jenom překvapit. Takže máme tady čelní útok, povedou krvavé rásně s krakskou gardou, s berserkrama, s lenochama. Tady nepojmenovaní a tady taky nepojmenovaní. Napravo pak Warchief Defenders, který nám budou krýt před jízdou. Pravé křídlo společně s plamenými bestiemi. Střelci... Ostrostřelci a lovci hlav povedou tady levé křídlo. Střelecké a jízda složená ze sběračů hlav, z vlčích útočníků a z legie chaosu povede výpad na levé křídlo, kde se nachází jejich střelecká jízda. Takže uvidíme. Akorát ještě bych si to rád... One. Two. Budete trojka. Vy budete čtyřka. Vy budete pětka. A vy budete šestka. Akorát sedmička, šestka. Tak, posily nám přijdou zezadu, ty snad nebudou úplně potřeba. Uvidíme. Jako jistota je to fajn. Jdeme. Šup. Jdeme. Pětka. Gobliny necháme možná zatím, protože se bojím, že by je sejmuli tihle cti, ale můžeme posunout taky. Tak. Proč je... Namas tady. Namasy, zdrhej. Namasy. Grimgor vede útok. Ale ty goblini se jim nějak... Už zdrhaj. Dobře. Jo, akorát byste se nemuseli zastavovat. Je tam nějaký příkaz, jestli o tom někdo ví, tak ať tam poví. Je tam nějaký příkaz na to, jakoby hromadný útok. Nějak. Umí ta hra udělat jako, že budu být označený tohle všechno a udělám nějaký příkaz, kterým jakoby udělám útok tak, že všichni budou útočit na všechny ty jejich regimenty? To právě úplně... Mi přijde, že tam není, což
což je trošku škoda. Jo, počkej, ale tenhle ten, vy pánové pojedete sem totiž. Víte to? Víte to? Myslím, že to víte. Tak. Tohle ty regimenty jsou rozdělený? Nejsou. Jdeme. Jdeme. Vás posuneme kupředu. Vás taky posuneme kupředu. A vás posuneme takhle. Na masy, ty zase nemusíš jít zas tak zpátky. Grimgore, ty zautoč. A jdeme na to. Tady to schytáváme teda od lučišníků. Oh, tady byla skrytá jednotka. Shit. Přesun. Zautočte. To je blbé. Tak. Na ně. Šup. Vy tady. Ale počkej. Ne. Kam zdrháte? Jo, oni honí tyhle z ty. To je na prd. Wow, co to je tohle z toho? Oni mi zmasakrovali tu úplně tu jednotku. Shit. Grimgore, kde seš? Kde je namas? Namasy. Jak to, že nemůže sesílat kouzla? What the fuck? Jo, on možná není na sesílání kouzel, asi na mas. Shit. Proč tam stojí? S kým bojují vůbec? Chaos! Paruje chaos! Tak, asi povoláme posily. Je problém, že ty jeho jednotky jsou elitní. Čtvrtá úroveň, což běž na toho jejich vůdce. Což naše jednotky se s nimi jaksi nemůžou moc úplně rovnat. Co tady děláte? Sběrači hlav, pryč. Přesuňte se. Vy nebojujete, zautočte na střelce. Kdo to je? Legia chaosu. Přesunout se. Lovci hlav. Palte na ně. Grimgore, zautoč na toho jejich vůdce. Lenoši, vy jste líní, opravdu, ale. Tak, přestaňte pálit, protože budete pálit do lenochů. Což není úplně fajn. Zautočte sakra přes křídlo. Namas tady honí někoho. Dobře, jízda si tady s nima poradila, ty už zdrhaj, fajn. Zase, prostě chaos ze začátku. Vystřídal konečně nějakou organizaci. To je vždycky katastrofální. Ale úplně nejhorší je, že oni strašně rychle zdrhají ty orkové. To nevím, jako jestli je nějak normální, nebo jestli se s tím dá něco dělat. Oni z těch bitev moc rychle zdrhají. Získáváš artilérii. Peníze. Akorát my jsme je úplně neporazili. Zkušenosti? Za to nepřátel. Kolik jich zbylo? 430. Shit. Sežereme. On zdrhá, získaná zbroj, obrana při boji s blízko rozvučí magii. Prasečí maskot. Zelenáč dračák. Super. Řezbář model. Stoupenec. Tohle to už vyřešíme automaticky. To nemá cenu bojovat.
prašulky. Nice. Sežrat. Nice. Nepřítel byl zabit v bitvě. Výborně. Vzbouřenci jsou rozprášeni. Získali jsme talisman. Pasivní schopnost náhradelných škubače holubů. Wow, tento předmět. Myslím, že přijde nějaké postavě. Množství kořisti po bitvě. Švidlíř. To je krásný. Ježiš, tady všichni levelujou, co se to děje. Poslušnost plus jedna snížení. Jo, super. Tak, paráda. Asi si zajdeme do města, abychom doplnili teda jednotky. Dostali jsme katapult. To je bomba. My ale přesuneme tady zelenáče dračáka do železné skály, protože tohle se fakt bojím. Takže tak. Zase jsem se podívat na to, jak si vedli ty jednotky. Kolik jich zabili? Kolik zabili těch pitomých zbouřenců? Sakra. Ale lenoši opravdu byli ledochy a lenošili tam. Stavíme něco v tom černém kragu nebo nic nestavíme? Něco stavíme. Stavíme modly, abychom měli větší růst. Dobře. Musím se podívat na ty naše... Tady. Tak. Máme praporce. Máme nesmrt... Počkej, co jsme to získali? Počkej. Stoupenci praporci, jasně, švindlíř. Jo, ty jsou přiřazený už k někomu jinému. Zelenáč, dračák, body, schopnosti. Tak. Jak to, že ten Grimgor nemůže jezdit na nějakým vlkovi nebo na něčem? Hrozný. Otravní prdila, 10 odlučí střelám i nájezdník. A plenitel, my jsme dali toho plenitele. Půjdeme zase plenit trpasličí země, to bude sranda. Můžeme něco vylepšit třeba? Můžeme vylepšit sekáčky, síla zbraní, ale... Pro všechny? Nebo jenom pro Grimgora? Asi jenom pro Grimgora, co? Drtivý čelní útok. Některá stvoření útočí s takovou zřejmostí, že se vytře pod jejich nohama. A nebo to je pro všechny? Dobré, asi pro všechny, že jo? Jim dodává vlastně bonus, díky tomu, že je velitelem toho, té armády. Síla zbraní, útok zblízka. Co je lepší, síla zbraní nebo útok zblízka? Můžeme, tohle je na levelu, kolik? To je schopnost, schopnost by byla fajn, ta by se docela hodila. Ale proč to ještě nemůžu? Bude k dispozici, až v předchozí skupině vynaložíš následující počet bodů. 4. 1, 2, 3, 4. What? Bude k dispozici, až v předchozí skupině vynaložíš následující počet bodů schopností. 4. Jo, tohle je skupina. Aha, ono se mi nepočítá mistr Šermíř. Je, dobře. Hele, dáme sekáčky. Síla zbraní. Je vždycky lepší mít silný zbraně. Dobrý. Podrobnosti. Máme nějakou novou zbraň? Tohle má Godrik, prastarý meč. Hele, tohle zkáza... Zkáza válečníková. Účinky. Minus 6% zranění způsobené zbraní. Jo, ne, to je schopnost. Aha, on má schopnost, jasně. Dobře, ale to není jako na nás. Tato nebezpečná zbraň šíří kletbu všude kolem sebe a připravuje nepřátelské válečníkových bojové schopnosti. Ohoho. Gorkova zbroj. My máme Gorkovu zbroj. Co dělá Gorkova zbroj? Zbroj plus 7, bonus k čelnímu útoku plus 30 a obrana při boji zblízka plus 5. Máme kouzelný štít, obrana při boji blízko odvozuči magii. Magii víceméně nepotřebujeme teďka odolnost. Tohle je ta Gorkova zbroj, je dobrá, to je hodně dobrá. A amulet je fajn. Tak, dobře. Musíme mrknout ještě na...
na mase. Hoho, obří pavouk, obří vlk. Počkej, velký šéf má zvíře nebo vůz, obří vlk. A akorát já jsem ho teda neviděl na tom vlku. Velký šéf má největšího vořicha, o tom žádná. Stačí, aby šéf rychle obětoval pavoučímu bohu pár snotlingů a dostane úctyhodné jezdecké zvíře. Já vím, krvává čepel, protože on i bojuje teďka. A já jsem si vlastně, jasně, zelenáč dračák je šaman. On je špion v podstatě, on je šéf goblíní, takže není ten, není kouzelník. Asi je pletu tyhle ty dva. To je na tom to nejhorší. Nevím teda co s tím zlobeným zubem, protože nemám armádu, kterou bych mu dal. Protože nemám finance, teď potřebuji doplnit stavy, pak se vydáme teda rychle na nějaké plenění a něco takového. Tak, počkej, zelenáš dračák, ty máš ještě schopnost, aha, trestající pohled, to je super. Gork to zprav, co to je tohle z toho? Tohle co jsem měl už v jiné hře, to vím, to je fajn, to je taková chrlí, v podstatě jak fireball nějaký, akorát je to, není to ohnivý, ale něco jiného. Když nepřátel prokleje ve sménu, prokleje, rychlost, bonus začelní útok, to je na jízdu dobrý, no. Otravné svrbění. Ale to není špatný, takový debuff vlastně, to jsou debuffy. Ne, dáme trestající pohled. Tak, dáme trestající pohled. A on nemá vůbec žádnou zbroj, takže mu dáme zbroj. Dáme mu tuhle zbroj. Dáme mu tohle. A dáme mu tohle. Ten má teda strašně moc stoupenců a praporců, jezdecké zvíře. A ah, tady je, jo, už to vidím. Teď to tam má obří vlk, jak to, že na něm nejel? Kouzelný předmět. Jak to, že na něm nejel? A tady vlastně můžu přepínat. Jsem si říkal, kde to je, že to tady je. Grimgor, on nemůže mít zvíře. Jak to, že nemá zvíře? Nevadí. Švidlíř, ale má praporce. Ale ostatní jsou zabraný. Dobrý, necháme to takhle bej, dáme end. Bojovnost, vím o tom. Nevadí. Uvidíme, co trpajzlici. A, vytáhli dřív. Tady nemáme šanci s těmahle regimentama, to je zabitý. Takže jsme zase přišli. Spiny eďák. Co? Spiny eďák. No ty bláho. Shit, on to zabral. Vysoké uzly. Dohoda o neútočení. Jo, beru. Nebudu se pokoušet o nějaký zisky tam. Železná skála, přišli jsme o železnou skálu, ano. Nájezd, Karak Asgalmorová voda. To by měli už přestat s těma nájezdama tam, si myslím. Přebytek obyvatelstva. Oho, super, průsmyk smrti. Počkej, průsmyk smrti je tady. Ne, to je velký žal. Kde je průsmyk smrti? Průsmyk smrti je tady. Jo, ty provincie, jasně. Ježíš, já jsem idiot už. Fakt, ale ty provincie mě tady trošku štvou, ten systém. Neútočení, přirozené ztráty, promiň Godriku, teďka není tvá chvíle. Možná bych tě mohl teda zařadit do armády teda aspoň. Ale, no, tak uvidíme. Tohlensto... by jsme nevyhráli, ani kdybych se zbláznil. Takže budeme muset asi poslat
Hele, tady už vylevlovali střelci. Budeme muset poslat část tady armády. Já nemůžu poslat samostatně, co? Tady to už tak nefunguje. Nebo funguje to tak? Nefunguje to tak. Já myslím, že to tak nefunguje. Jak to fungovávalo kdysi? Počkej, jak to, že namas nemůže vyvolat vák? Obří vlk. Já chci toho vlka vidět. Ne, půjdeme tam s celou armádou. Půjdeme tam s celou armádou. Tohle, to dá se to spojit nějak, hoši, pánové? Dá se to spojit? Hele, s těmahle se to dá spojit. Tak jo, tak vás spojíme. Nejhůř je na tom Kraská garda, takže vy dva se spojíte. Tak a bohužel teda krvavý dásně, to budou muset nějak přežít. Sběrači hlav a takhle, to bohužel asi úplně nedopadne dobře s váma. Pošleme celou armádu a pak se vydáme i na tady na barak Davazbak. Wow. Už jenom kvůli tomu jménu to musíme zničit. Jo. A přesně v té železní skále, kde jsme to před chvilkou dostavili, minulý kolo, nebo teďka, aby jsme to dostavili, tak... Fak, vyplejtvaný peníze úplně. Do háje. Co tady můžeme teda upgradeovat? Tady můžeme upgradeovat na tohle. Budeme to upgradeovat, goblini, jestli... Já jsem možná udělal chybu, protože všechny tyhle ty jednotky jsou úplně k ničemu. Nebo aspoň zatím ze zkušenosti se mi zdá, že tyhle jednotky jsou k ničemu. Za 4000 peněz, to je docela masakr. Ale riskneme to. Uděláme to, protože my dobijeme tohle z toho a... A získáme zase nějaký prašule. Takže jo, jdeme na to. Ano, jasně. Doufám, že Godric nezemře teda, než tam dorazíme. On tam furt provádí nájezd. Ho, Gork nebo Morg, výborně, ještě si tady máme Gorka, ještě ke všemu, no furt tady provádí nájezd, i když máme už mezi sebou dohodu o neútočení. To s tím teďka bohužel nemůžu nic dělat. Počkej, můžeme tam teda... Dojet takhle? Ale ten Godric, ono to, Godric tam bohužel nedorazí včas. Godrika bude muset připojit až později. Jo, je tam. On to vždycky ukazuje tu šipku. Ne, the fuck! No. Debilní proporce! Aspoň budeme moct připojit Godrika. Ale přiřadíme ho asi k tomu, ne? Přiřadíme ho asi k zelenáči dračákovi. Ne! Shit! On by mu ničil... Neničil by mu... On by mu možná morálka šla do háje tomu té armádě celý. Ty bláho. Nevím. Necháme ho zvlášť zatím. A těsně před bojem ho spojíme s armádou a půjdeme do bitvy. Trpaslíci, krvavá kopí nám chtějí dát dohodu o neútočení a po podpisu smlouvy bychom měli obdržet 900 zlaťáků. 900 zlaťáků, hele, to zkus přidat. 1200. Počkej, jich slabá, aha. OK, střední, zkusíme to. Odmítli. Ne, když nechcete, tak nechcete. Je to jedno. Dobře, Karak, Asgal, morová voda. Furt tam provádí nájezd. Gripgor, železná kůže. Morg říká, že nastala doba mlácení. Generál Grimgor, železná kůže a chlapy v jeho armádě jsou připraveni rozdávat pořádné pecky. V oblasti železná skála se vytvořil obrovský vák. Obsaď toto sídlo, Karak, osmi vrcholků. Kde je Karak?
Dostáváš mise zabij v bitvě šlechtice, který náleží některému z níže uvedených nepřátel této frakce, orčí klankrvové ruky. Jo, jo, to je furt tohle to, na to kašlat. Vák! Vytvořili jsme vák. To je čtvrtá úroveň. Jednotky se čtvrtou třetí úrovní. Trpaslíci, fuck off. Fuck off! Vák! Počkej. Vák ale se nemůže hejbat. Vák se nemůže hejbat. Proč se nemůže hejbat vák? Vák. Nevím, nevadí. Vymyslíme to příště, protože máme vák. Což znamená, že asi se přeženeme přes trpaslíky jako lavina. Tady tohle to dobijeme zpátky. On tam sice teda naverboval třídový regimenty, ale tomu stačit nebude. Vák, jestli proč se nemůže hejbat? Nevím, proč se nemůže hejbat. Nastavit cíl. Aha, já musím nastavit. Jasně, nastavit cíl pro vák. Dobře. Cíl pro vák bude Barak Davazbak. Hrozný jméno. A mezi tím, co Grimgor a jeho banda tady dobije zpátky tohle, jak to byla skála, železná skála, tak se pak připojí k vágu. Výborně. Ale to až bude v příští epizodě, protože už nastal čas. A já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Co to je za Magura? Pichotní šermíř. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.